Čau, já jsem Lempl a opět vás vítám na tomhle místě. Minule se opravdu odehrály děsivé věci a málem jsem chytil infarkt a rozhodl jsem se, že to půjdu ještě jednou prověřit, abych fakt přišel na to, co se v téhle budově děje. Takže opět jdu do té budovy a snad se mně nic nestane. Takže můžeme jít na to. To je střepy. Ty vole. Já radši půjdu tady, má tam pořád, vidím, tak to tady přeskáču a svárka. Nebo holka. Ale toto tady rozhodně nebylo. Takže já to s dovolením dám trošku opatrně pryč. Ty vole, ale už tam není to světlo, nebo co to bylo. Tak já doufám, že už tam nic nebude, protože minule jsem mal chytil infarkt. A to jako doslova. Čo? A tady nikdo není. Ty vole. Takhle to, že tady, to je tady pořád. Tady je fakt zlo v téhle budově. Je ticho. A tady chybí jeden provaz. 100% tady byl minulý provaz. To vím jistě. Takže to neznačí dobrého, že se tady oběsilo. Toto fakt už není sranda. A tam taky, no. S kama to šlo? Jo, tam opatrně se jim podívat. Vypadá, že tady nic není. Co se to stalo za... Jsem se tady rozřezal o střepy. Toto místo je opravdu jako prokleté a jsem úplně mě nikdo nedostane. Střepy všude. I na to. No ty děláme. Teď na to děkuji, že co se stalo. Dnešek jo. Počkej. Zdava. Tvrdá záda, ale to ty střepů, víš, já mám střepy všude. No. Počkej.